Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Téma digitálního učebního materiálu JS16 je Budapešť, druhá část. Budapešť je hlavní město Maďarska. Velká část této země je pokryta velkou uherskou nížinou. Středohoří dosahuje na severu země výšky pouze 1015 metrů, ale najdeme zde i původní rozsáhlou stepní krajinu, takzvanou pustu. Dochovala se však jen na několika místech. V dálce vidíme Matyášův chrám. Znám je také jako chrám Matky Boží. Pojmenování Matyášův chrám je podle Matyáše Korvína, který vystavěl jižní věž. Jedná se o katolickou stavbu s gotickými prvky a nahradila původní kostel z 11. století, který zde vystavěl Ištván I. a byl zasvěcen Panně Marie. Byl zničen Mongoli. Následně po vybudování nového chrámu došlo k rozšiřování o boční kaple a dokonce zde byl korunován František Josef I. a Karel I. Je zde nádherný zdobený interiér malíři 19. století. Hned vedle chrámu můžeme spatřit rybářskou baštu. Z panoramatu vystupuje svou typickou bílou pískovcovitou barvou, kterou opravdu nelze přehlédnout. Vybudována byla na konci 19. století v místě středověkého trhu s rybami a plnila funkci ochranného valu rybářského cechu. Jedná se opravdu o nádhernou neorománskou stavbu s úžasným výhledem na Pešť a Budín. Zatímco se díváte na Budapešťskou univerzitu a čtvrtě nedaleko parlamentu, řekněme si něco o dějinách města. V roce 89 zde Římané založili osadu, která měla ochraňovat přechod přes Dunaj. Bylo zde zřízeno opevnění s vojenskou posádkou. Ovšem po úpadu Římské říše se oblast vylidnila a postupně zde přicházely různé kmeny. Hunové, Ostrogoti, Avaři, Slované. V 10. století zde přichází Maďarové a kníže Arpád. Ten volí jako sídlo ostrov Čepel. Následně se centrem města stává Budín, známý též jako Obuda. Je odvozen z slovanského příbytek či stavení, některé příběhy říkají, že odvozen od jména bratra Arpáda Budy. Naproti Budína přes řeku Dunaj začalo ve 12. století vznikat moderní evropské město Pešť. Ovšem tento slibný vývoj zastavil vpád Mongolů v roce 1242. Od roku 1261 do 16. století v Pešti i v Budíně vládli uherští králové a kolem hradu Buda vzniká přirozené centrum Uherska. Mezi nejnádhernější budovy Budapešti a národní symboly Maďarska patří rozhodně Országház, zemský či republikový dům. Je to jedna z nejstarších vládních budov v Evropě, symbol návratu k demokracii v roce 1989. Zatímco hlavní průčelí budovy je obráceno směrem k Dunaji, tak vchod je z náměstí Kossuth-Lajoster. Tato obrovská, velkolepá budova má rozlohu neuvěřitelných 65 000 metrů čtverečních. Poblíž je stanice metra a v současné době zde probíhá rozsáhlá rekonstrukce celého sídla. Není umožněn vstup turistům, na nádvořích jsou bagry, nákladní vozy a tedy po dokončení to bude jedna z velkých dominantních staveb střední Evropy.
Celý komplex má délku 268 metrů, je 123 metrů široký. Novorenesanční kopule měří 96 metrů. To není náhoda, protože tento údaj má symbolický význam a souvisí s příchodem Maďarů do vlasti v roce 896. Najdeme zde 10 dvorů, 27 brán, 29 schodišť. Úžasná je výzdoba 88 plastikami maďarských náčelníků, králů, vojvodů, vojevůdců, kteří pozvedají zrak kopuly. Uvnitř v zasedacím sále najdeme fresky znázorňující historický sněm z roku 1848 a korunovací France Josefa I. Budova byla postavena z nutnosti vytvořit v Nové Budapešti reprezentativní vládní budovu. Stavba probíhala v letech 1885 až 1904 a pracovalo na ní přes 1000 dělníků. Nyní již vidíte záběry z významného náměstí a přirozeného centra Budapešti s množstvím trhovců, stánků, turistických hrádců. Vyhlášené je především prodejem cenných historických artefaktů, zbraní, mincí, soch, obrazů. Jedná se o náměstí DeFerenc tér. Výhodou tohoto místa je i to, že se zde střetávají tři linky metra. Trhy zde byly už v minulosti, například židovský trh Kolmark. V místě se nachází také luteránský kostel, jeden z nejstarších a nejznámějších halových kostelů bez věže v neoklasicistním stylu. Fasádu tvoří čtyři dorské pilastry s trojúhelníkovým štítem a na ně se připojuje obrovská klenutá plechová střešní krytina. Budín i Pešť vzkvétaly především ve 14. a 15. století za vlády Zikmunda Lucemburského a Matyáše Korvína. Bylo to středisko obchodu, prodeje vína, dobytka, vznikaly univerzity a Budín a Pešť se staly kulturními centry. Společně s Prahou, Vídní a Krakovem se jednalo o největší města střední Evropy. Rozkvět však zastavila turecká okupace. Kostely byly bořeny, začaly se stavět mešity a centrum Uherska se začalo měnit na obyčejné provinční město. Přichází Srbové, Arméni a odchází Němci a Maďaři. Dnes je 90% obyvatelstva Maďarů a 10% tvoří menšiny, jako Romové, Sinti, Němci, Srbové, Slováci, Rumuni. Třetina Maďarů se hlásí k římskokatolickému vyznání, 20% jsou kalvinisté. Sjednocená Budapešť vzniká až v roce 1873. Nově sjednocené město se snaží vyrovnat Vídni. Vznikají široké bulváry, náměstí, historické budovy, parky a během 19. století vzrostl počet obyvatel v Budapešti 20krát. Po první světové válce je Maďarsko po porážce zmenšeno na 1/3 a Budapešť se tak stává obrovským městem malého státu. Dnes můžeme Budapešť hodnotit jako hospodářské, dopravní a kulturní centrum země. Je to 8. největší město Evropské unie a správní centrum Peštské župy. Celková rozloha města je 525 km čtverečních a žije zde 1,7 milionu obyvatel s aglomerací až 2,5 milionu obyvatel, tedy 1/4 všech obyvatel Maďarska. Velká část rozlohy země je využívána pro pěstování ovoce, zeleniny, kvalitního vína, obilovin. Toto pěstování přináší asi 7% do hrubého domácího produktu. Velký význam mají rozsáhlá ložiska bauxitu a průmysl. Ten se zaměřuje na hutnictví, strojírenství a výrobu dopravních prostředků. Páteří jsou však služby, tvoří asi 61% hrubého domácího produktu a zde dominuje turismus. Největšími centry cizineckého ruchu jsou Budapešť a Balaton.
Zatímco v centru Budapešti najdete nádherné stavby, které vás uchvátí, tak v okolí tohoto města na periferii je situace jiná. Množství zničených domů, opadaná omítka, zdevastovaná průčelí, to vše je symbolem vývoje hlavního města po druhé světové válce. Od roku 1946 byla Maďarská republika úzce svázána se Sovětským svazem a i přes velké protikomunistické povstání v roce 1956, které bylo velmi tvrdě potlačeno, si země musela ponechat Lidovou republiku, komunistický režim, popravy a věznění disidentů. Uvolnění přichází od roku 1988, kdy je povolena svoboda tisku, projevu a je revidována ústava. První svobodné volby a přechod demokracií přichází v roce 1990 a od roku 1995 prochází země rozsáhlou privatizací. Dnes vládne jednokomorový parlament Národního shromáždění, který je volen na 4 roky. Od roku 1999 je země v NATO a od roku 2004 v Evropské unii. Něco přes 100 kilometrů od Budapešti se nachází turisty mimořádně vyhledávaná oblast známá jako Balaton či Blatenské jezero. Samotný název pochází ze slovanského blato, což znamená bažina. Jezero se rozléhá ve třech župách v Dunajské rovině. Je to největší jezero střední Evropy a někdy je taky označováno jako Maďarské moře. Počátky bychom hledali asi před 15 tisíci lety, kdy se vytvářela jezírka, která následně vytvořila velké jezero s rozlohou, která byla mnohem větší, než ji známe dnes. Ale pořád zde dochází k zanášení materiálu, a to díky větru a přítoku. A tak jsou zde mnohametrové sedimenty. Rozloha Balatonu je necelých 600 km čtverečních, délka 78 km, ale pobřeží má 200 km. Šířka 12 km, průměrná hloubka pouze 3 metry a maximální 11 metrů. Mikroklima se zde podobá středozemnímu. Voda má na konci léta teplotu i 28 stupňů Celsia. Ideální je toto prostředí pro pěstování vinné révy a tak zde vznikají nejsladší a nejkvalitnější maďarská vína. Oblast je také vyhledávána pro minerální a termální prameny, rybářství, vodní dopravu. Voda se zde mimořádně prohřívá, a to především díky malé hloubky. Jestliže půjdete asi půl kilometru od břehu, tak určitě neklesne hloubka pod 2 metry. Velkou tradici zde má jachting, windsurfing a nově též vodní lyžování. Bahno výborně působí proti revmatismu, ovšem na kůži nemusí působit dobře. Může dojít k rychlému zčervenání a vysušování kůže, což je dáno velkým množstvím rozpuštěných látek a kyselině uhličité.